Centrum města Chebu trpí již delší dobu citelným nedostatkem parkovacích míst. Nejhorší situace bývá v pracovní dny. Město proto postupně zavádí systém placeného parkování v kombinaci s bezplatným časově omezeným. Smyslem je parko, možnosti pro parkování ve městě zlepšit, nikoli vzkomplikovat lidem život. Smyslem není ani to plnit městskou pokladnu, ale smyslem je, aby lidi, kteří přijedou do centra města, z různých důvodů něco vyřídit, nakoupit a podobně měli možnost zaparkovat. Zároveň se také zavádějí tzv. rezidentní místa pro obyvatele. Ve městě fungují i místa s parkovacími automaty. Dalším důvodem pro regulaci je také stav, na který upozornili hasiči a záchranáři. Některé lokality jsou za současné situace neprůjezdné nebo dokonce nedostupné, a to znamená zbytečné riziko. Na město došla petice obyvatel okolí Růžového kopečku, kteří nechtějí zavedení placeného parkování. Přitom právě k této lokalitě směřují výtky hasičů na dostupnost. Speciálně na Růžovém kopečku se počítá s výrazným omezením, pokud jde o možnost parkování. Tam ta auta parkují jednoznačně v rozporu s dopravními předpisy. Takže a platí to i pro Růžovou ulici. Zároveň tam, kde situace nebude vyžadovat okamžité řešení, město chce počkat.